Lidi, vítám vás u nového videa a jdem do toho hradu. V minulém díle jste viděli. Viděli jste, jak jsem zabil losy. Viděli jste, jak jsem našel tuhle úžasnou vesnici, kde vlastně to hlídají guardiáni. A různí tyhle golemové, kteří stráží vesnici vždycky. A tamhle jsem našel divnou věc, který nerozumím, a klikl jsem na to, vůbec nevím, co to udělalo. Waystone se to jmenuje. Ano, tady mají farmičku, kterou jsem nevykradl, a tamhle je růžový strom, tam se taky někdy podíváme. Ale dneska, vážení lidé, kteří mě sledujete, dneska se koukneme do toho hradu, kde vlastně ani náhodou nevím, co budeme jako tam dělat. Nebo co tam vůbec najdeme. A měli bychom si dneska udělat lepší meč. Protože bez lepšího meče tam zdechneme, že jo. Tak, lepší meč. Got it. Vyhodit. Sekírku si necháme. Krumpáč si vyhodíme, uděláme lepší. A jdeme na to. Jdem do těch udělaných skeletonů. Vůbec nevím, co mě tam čeká, takže tak. Viděl jsem tam fialového skeletona, v minulém díle mě malem zabil. Tak. Koukneme na to jako. Normálně se tady bojím jít, ale. Upřímně. Já si asi vezmu ty. Vezmu si takhle tyčky. A uděláme si pár torček. No, pár. U mě pár je vždycky stak, že jo. Kámo, ten... Až teď jsi s něm všiml, hele kámo. Tak ty jsi všiml mě hodně pozdě. Viděli jste to? Normálně se mnou chtěl skámošit. Jeda. Dobře. To nebylo úplně chytrý. Možná si vezmu ten meč, který jsem vyhodil a jde mi tam sejmout. Protože tohle fakt nebylo chytrý, já vůbec nechápu, jak jsem mohl tak debilně chcípnout. Když vlastně mě vůbec nemuseli zabít. Nemohli zabít. To je PvPčko. Tak kolik vás tu je? Takhle dovnitř. Což nám projde. Jenom tenhle nějaký... To nefunguje moc dobře. Noťus, poles. Moc dobře víš to? Venek, slunce, blbečku. No jo. No jo, to se ti nelíbí, jo. Taky by se mi nelíbilo, kdybys mě furt zabijal. Možná budu ještě chytřejší než on. Což je to mob, takže bych měl být chytřejší než on. Jeden vařič potřebuji. No, ten blues ice můžu prostě kopat jenom jako. Ne, nechtěl. Nechtěl takhle. Prostě se půjdem kouknout přímo nahoru, že jo? A to budu furt komplikovat tím, že budu chodit takhle blbě. To do pr... Co to sakra má na hlavě? Má kuklu na ty vole. Mrtvej. Ten of God, co to je?
Tak dobře. Dobrý King 1. Thunder of God, kámo, Chinoi Chefsplate, úplně nevím, k čemu mi bude. Šípy, tady ty šípy, tak. Takže jsem trochu... Že to je fajn. Ohohoho. Adhera. Butlo v Enchantik můžeme hodit na sebe. Blast Protection, můžeme hodit na všechny tady ty věci. Oh, můj bože. Power Trika. Tyjo, to je nádhera. Ten chainový chestplay tady necháme. Breaking 1, to jsme mohli někdy spojit. Bordel. Bordel. Po nějaký jiný dřevo. Hodíme sem takhle nahoru ty věci, které potřebuju a jsou ukradený z vesnice. Normální šipy. Spojíme. Jsme chtěli, tady to nechci. K čemu je telou? Koukneme se, hele, svíčka. Topíme ty blbečky, tak ten rovkot nevím, co je. Nebo necháme. Feder taky tady můžeme nechat. No. Hej, jako, proč jsme si to dělali tak těžký? Proč? Já jsem opravdu hloupej. Jako, nechci vysvětlovat, proč jsem si to dělal tak těžký. Když to bylo tak jednoduchý. Ale to vysvětlovat nebudu. Pak to je... Ach jo. Nevím proč. Nevím, pak já nevím, co jsem jako... Jako myslel. Nad čím jsem jako myslel, nad čím jsem přemýšlel. Naštěstí tady ty villagery a tady ti mají... tady gardy, takže... Jel se ten kohout, jo. Dobrý. Co do mě nebude bojovat kráva. Víš, ten kohout je hrozný. Já mě by zajímalo, kde je, že jo, abych ho nezabil. Vut, to jsem nějak zandal na jeden hit. Krávy jsou slabý. Oh. Oh, můj bože. Oh, můj bože. Lidi, fakt nevím, co mám dělat, ale tohle vypadá hrozně giganticky a hrozně dobře. Medvědi. Tam bych se normálně zabydlal nejradši. Hej lidi, tak tohle je hustý barák. No určitě tam budou nějaký mobové, že jo? To nebude 100% jen tak. Ty vole, se málem posunul. Tak to mi nedělej. To mi nedělej. No ty vole, to mi nedělej. Oh. Hrozně se mi ten barák líbí, ale nevím, jestli v tom chci bydlet. Celou dobu říkám, že nechci bydlet v zimě, ale tak tohle jako nejvíc. Jo, sad tady nebude jenom samý zimní biom. Hej, co to bylo? Ale vím, že za mnou přímo bude ten blbec, takže když půjdu rovně, tak za mnou bude ten obrovský ten, to obrovská budova. A když tak, kdybych neměl kde žít, ty vole, zase ten podělený jety. Chmě bejt.
A kdybych neměl kde žít, tak bych tam šel, že tady jsou ty prasata. A jedu zabít prostě, a jedu zabít. Pak zkusíme to maso opít někdy. Co z nich furt padá. Mě hrozně zajímalo, co s tím masem jako můžeme udělat, jestli to můžeme vypít a pak bude v pohodě. Jedem tam. Berem loď. Už tak chcípnu tady někde. Ale vím, kde. Hej, what the fuck. Já bych se vsadil, že tady budou žraloci. Lol, barevný les. Normálně fancy les, ty vole. Čekejte na to. Ten les je fakt obrovský. Jako hrozně obří. Ale s tím zimním bojem, které spojení, to je hnus. Když z těch z krystalů se dá udělat nějaký armor v té modované verzi. Že lidi, jestli budete chtít, tak se příště vrátím tam zpátky. Hele, kachna. Lol. Kachnatka, tak já je nechám bej, nebudu je zabít, jo. Kdyby je neměla, tak je zabiju. Vůbec to nebylo hnusný, vůbec. No ty vole, verliba. Ty vole, co je, kosatka, ne, nech mě bejt. Ty vole, já jsem se nevěděl teď málem. Jsem nevěděl, že to tady vůbec je. To jsem vůbec nevěděl, kámo. Hej, proč se tak točí? You spin my O můj bože. Lol, to jak skočila ta kosatka. Já se o tom modpacku vůbec nic nedozvídám, že jo? Teď vidím až teď. Oh my god. Normálně já si sem dám radši postel. Ty vole. Myslím, já jsem takhle postel. Mám se respawn po... Je, dobrý. A zkusím radši to takhle, když pojedu kolem nich. Udělej mi něco. Sundej mě z lodě, nebo mě zabijou. Proč se vrtočí do kolečka? Jsou blbí? Kam tady bude něco fakt ještě obřího než verliby. Hej, co jak udělá verliba? Máš, se jenom takhle blbě točí. OK. Ale upřímně bojím se teď vody normálně, jako. Normálně v Minecraftu se nebojím vůbec jezdit jako ve vodě, že jo. Ale tohle, když vidím, tak teď jsem posraný. Hej, co je tohleto? Co to je za obrovský hory? WTF? Kámo, já nevím kam, kde budu bydlet, já prostě nevím. Kámo, ty co ty fialový, žlutý, žlutý, WTF? Ty skvědové, co to sakra je? Kámo, nechápu vůbec, já vůbec nechápu. Kámo, zase něco je? Prostě, je tady zase zima. I co to je? Mon? Já nevím, kde mám bydlet. I co je tamhle? Co... Abych chtěl nějakou planinu.
Úplně obyčejnou planinu. Můj bože. Proč tady... Já někam jdu a furt něco úplně random, úplně jiný. Hele ho, kámo! Čus, takopisk Perry! Je, promiň, v takopisku, sorry. On mě kousnul, to je parchant. Lol, jak ta voda tady páří, že jo? Obsidian, 4 obsidiány máme. Ničemu. Nádhera, kámo. Normálně nádhera tohle. To je k ničemu. Helmu nemám, tak já si vezmu aspoň tu zlatou. Jau. Prčic. Jak mě, všechno mě tu chce zabít. Všechno. Já jsem slyšel racka. Normálně, kde je ten racek? Já se chci opíct. Opíct na pánvičce, říkám. Normálně, opíct na pánvičce, to jo. Chtěl bych hned žrát toho racka. Zkusit jíst. Jak vůbec chutná racek? Normální člověk by tohle neřekl, že jo, ale jak chutná racek? Jako kuře? Jak si tu čestku? Tohle co spotřebuju. Ne, jo. Hele, loď. Musím vysat tady, jako. Ta loď bude trochu jiná. Asi. Hele, i tamhle. Hustě. Hned emeraldy. Lechneme se. Trochu si myslím, že tady furt bude fungovat taková ta věc s tím, s těmi dveřmi, takže já si vezmu dveře. Normálně se dostanu mezi ty věci dveřma, že jo? To ten crafting se nikde nechal. Vedro vypadá dobře. Říkám, abych možná měl už ukončit to video. Lidi, já chci vidět, co tam bude ještě. Lidi, já chci ty věci. Já chci ty věci. Tak ještě, jak tady jsou ty bublinky, ne? Jak dýcháš, že jo? Dýcháš pod vodou, tak... Mě zajímalo, co... Jo, funguje to tady. Wow, je. Yeah. V 1.17 už to nefunguje. Tak je to jak prdu. To hrozně hejtoval, že v té 1.17 to nefunguje. Hej, diamant. Já mám prostě dia. Chápeš to? Lapis. No, je to chtěl nějaký baťoch. On svíčky nepotřebuje, že jo. Lol. Takže máme... A kašlu na to. Nic jiného nepotřebuju. Dneska budu spát na pustém ostrově. To má náš dnešní domov. Je tohle. Nevím, jestli to je úplně bezpečný. Jo. Neříkám, že to je bezpečný. Myslím, že ne. Ale... To je takový smoke, ne?
Ale možná bych se tady někde zabydlel, možná někde, ale teď bych vyzkoušel tohle. Tak co ukáž? No to snad ne. Prostě musím dělat fabriku. Okay. To nechtěl. Kde je ten park shop? Kam jsem ho hodil? Pro tohle video už je konec. Děkuji, že jste sledovali tohle video a pro dnešek to všechno. A myslím, že jste si užili ten hrad a různý tyhle biomy, který jsem teď proplul. Myslím, že máme co ještě prohledávat a určitě v té zimě bych chtěl taky se kouknout do toho baráku, kde vlastně bych možná i mohl žít. I když nevím, jestli chci v zimě bydlet. Nemám rád úplně zimu. Chtěl bych možná obydlet někde tady tu krásnou přírodu. A jo. Takže kdo všechno, dejte like, sub, zvoneček a dejte komentář. Furt nevím, jaký bych mohl dát jméno tomuto modpacku. Že bych ho přejmenoval na nějak jako vlastní. Ne, že bych ten modpack vlastnil, ale že bych se to jenom pojmenoval. A jo, děkuji, že se tohle video sledovali. Prošli to všechno a ahoj a popřípadě dobrou noc, kdo to sleduje večer. Čus.